Jak si cítíte den po svých 18 minách, jako muž? Času. Televizi Nová, Karel Horáček. Stodolní ulice. Vladimír Šmiřák. Úřadující mistr České republiky. A.K.A. Balíš Tvrdy. Miloš Zeman. Držubu. Me again! A jako Petra. Aliáš největší. Nesmar prostě. Nesmrtelný. Tady máš pusinku. Střídej. Střídáme. No! No! Nenamím mluvit ani anglicky. A tady zasílám pozdrav. Počkej, už mi to. Tady zasílám pozdrav. Tady zase mám pozdrav sekře od Robina, že ji strašně miluju a doufám, že se potkáme někdy v příštím životě a jako nemusela by si zbrat toho borca, ale miluju tě, že? Takže naschledanou a doufám, že Phoebe se má dobře a tebe taky miluju, že? Ale tady bude skače. Skipping. Střídání. Musíš vyskočit. Vyskoč a běž. Vyskoč.